Chtěli jsme na ně vletět ze začátku, jako ať hrajeme u nich co nejvíc a dařilo se nám to, dali jsme tam hnedka gól z kraje, dobrý, druhá třetina, tam bylo také menší polevení, nebo jako nevím, ani ne, ale oni přitlačili, nebo udělali jsme tam pár chyb, nevyhodili jsme to z pásma, čau, vyhodili jsme to z pásma a tak a dostali jsme tam jeden gól, tak už to bylo takové nervoznější a ty třetí třetinu jsme si to pohlídali, jako snažili jsme se, ať nehrajeme u nás, ať hrajeme u nich a celkem jako povedlo se to, vyhráli jsme, jak jsme spokojeni. To utkání mi nepřišlo v takovém tempu, jakoby bylo to docela rozkouskovaný. Ale zvládli jsme to, máme 3 body a musíme se poučit z té druhé třetiny, kde jsme nehráli dobře. Ale jinak jakoby 3 body, takže dobrý. Předtím jsme hráli obden měsíc nebo kolik a najednou hrajeme jako po 20 dnech, tak to není příjemné, ale zítra je další zápas, do toho se dostaneme, zítra ještě přitvrdíme a snad se to rozjede dobře. No. Je to taková příprava na playoff před playoffem, no. Máme to tak jako, tak začíná playoff, tak musíme si ho uhrát, no, a budeme tak hrát teďka další měsíc, tak budeme hrát. No, bylo to, myslím si, že to bylo lepší, než jsem čekal, myslel jsem, že budu víc hotový po zápase, ale naštěstí jsme to měli rozložený do všech 4 útoků, do všech 4 pětek, tak jsme se dostali trošku líbě i do toho tempa a odpočinul jsem se na té střídačce, tak dobrý, čekal jsem to o dost horší. Já už jsem nevěděl, co mám dělat, já už jsem z toho vyjdu a furt jenom čekal, jenom trénovat, tak jsem hrozně rád, že to dopadlo a že jsme hlavně vyhráli, no, to, jinak by to bylo, by se to tak nehodnotilo dobře, jako teď. Já myslím, že Filip Pešán už to měl tak 2 týdny v hlavě, ale já jsem se cítil dobře, den od dne jsem se cítil líp. Včera jsem řekl na tréninku, po tréninku jsem si řekl, že mi nic nebolí, tak nemám na co čekat. A včera jsem se rozhodl. No. My musíme o hodně líp dopředu hrát, jako i s Martinem Bakošem. Dneska bylo důležité, že jsme nedostali žádného góla, ale teďka už zápas od zápasu musíme víc tvořit dopředu, protože se od nás asi čekají spíš góly, než že budeme na nule, ale první zápas si myslím, že dobrý.